Sdružení Automat vyzvalo nedávno pražskou radní Alexandru Uženy, aby zkusila jet místo autem do práce na kole. Ta na tuto nabídku kývla a podpořila tak kampaň do práce na kole, kterou se Automat snaží přimět Pražany, aby více využívali bicykly a méně si čmoudili pod nos. Paní radní dnes jede na zasedání Rady hlavního města Prahy a my jsme ji vyzvali v rámci nadcházející kampaně do práce na kole, aby s námi zkusila jet tuto trasu, vlastně její cestu do práce jednou na kole. Trasa radní Uženy vedla z náměstí Míru na Mariánské náměstí, kde stojí budova magistrátu. Projedeme takovými sklidněnými částmi Prahy, sklidněnými ulicemi, kudy může vlastně projet jakékoliv malé dítě nebo člověk, který není ještě vůbec zkušený na kole, což konec konců ani není případ paní radní, která nám právě před chvílí řekla, že má naježděny tisíce kilometrů cestou do školy, ale přesto nechtěli jsme jí moc vystavovat provozu. Skupina přibližně 15 kol vyrazila z náměstí Míru asi 10 minut po deváté. Více než 2 kilometry dlouhou cestu jela kola přes Václavské náměstí, Perlovou, Uhelný trh, Skořebku, Jilskou a Husovu až na Mariánské náměstí. Sem skutečně celý peloton dorazil asi po 14 minutách volné jízdy. Náš spěchající štáb zde přitom byl metrem jen o jednu minutu dříve. Jelo se mi výborně, je to skvělý zážitek a myslím si, že mě kolo začíná znovu přesvědčovat, že ho budu používat. Elektrokolo, na kterém jsem jela, je něco nového, co jsem zkusila a opravdu si myslím, že kor pro dámy a pro starší lidi do města vřele doporučuji všem a nemusí se bát. Jsem stoprocentně si jistá, že když bych jela sama s vyžným tempem, nekomentovali bychom nic, nedívali bychom se, tak jsem tady mnohem rychleji než autem a jak asi předpokládám, tak možná i trošičku rychleji než metrem. Tato zkušební jízda ovšem nebyla jedinou akcí, kterou Automat na podporu kol ve městě chystá. Ve čtvrtek 19. dubna v 18 hodin z náměstí Jiřího z Poděbrad startuje velká jarní cyklojízda, což je vlastně největší svátek městské cyklistiky tady v Praze a vlastně i v celé České republice. Očekáváme až 10 000 lidí, kteří s námi pojedou pomalým tempem přes Prahu zhruba hodinu a půl na kolech.